Další ročník Dne otevřených dveří u společnosti Agrocentrum ve Stránecké Zhoři je za námi. Společnost Kuhn zde měla velmi bohatou expozici. Pojďme se podívat, co všechno bylo k vidění. Postřikovač Kuhn Metris 4102 vyniká především svojí robustností, kvalitou zpracování materiálu, jednoduchostí ovládání a precizními technologiemi. Chtěl bych vám představit zástupce polních mulčovačů RM610. Záběr tohoto mulčovače je 6 metrů. Pracovní poloha se řídí opěrnými koly a je využíván na veškeré práce v zemědělství, to znamená na mulčování strniště kukuřice, mulčování luk, na mulčování meziplodin a zeleného hnojení. Nyní se nacházíme u secího stroje S-Pro. Je to secí stroj určený do minimalizace. Jedná se o secí stroj s přípravou. Tady jsme u verze 6 metrů. Vzadu jsou dvě rozdělovací hlavy, protože je zde verze s děleným zásobníkem. Obě ty rozdělovací hlavy mají sledování průtoku osiva a zároveň tyto ventily mají i funkci elektronických klapek, kdy vlastně jsme schopni ovládat jednotlivé bodky. Naše balíčky, konkrétně tato balíčka Kuhn RV 1610, tak vynikají svojí robustností, řadí se mezi nejrobustnější balíčky na trhu a také kvalitou zabalení balíku do folie. Tady bych vám chtěl představit zástupce univerzálních mulčovačů. Je to velká mulčovací kombinace se záběrem 8 metrů 30 cm. Skládá se z čelního mulčovače BPR 305 a zadního BP 8300. Čtyřřadý radličkový kypřič Cooltimer. Jedná se o řadu 1000, kdy vlastně je to polonesená verze. Je to verze s plným hydraulickým ovládáním, kdy vlastně plynule z kabiny traktoru nastavujeme hloubku na předních opěrných kolech a na zadním válci. Zástupce bočních mulčovačů, je to jeden z nejprodávanějších modelů TB181. Používá se na všech farmách, kupují to od nás i obecní úřady k ošetření své zeleně. Zde máme další radličkový kypřič. Jedná se ale o kypřič pro mělkou přípravu. Je to stroj ProLender. Tento stroj je určený primárně pro předseťovou přípravu, ale je schopný i mělké podmítky. Tento mulčovač SD180 je speciální mulčovač, který se používá v sadech, v ovocných sadech, ve chmelnicích. Je trošku jiný. Mulčovaná hmota je dopravovaná prostřednictvím šneku vzadu do příkmenného pásu. Zde je pluh Varimaster 123, jedná se o nesený pluh s variabilním nastavováním záběru a s variabilním nastavováním první radlice. Toto je verze s kolečkem na boku, samozřejmě možnost kolečka vzadu nebo případně kombinovaného. Tady máme rozdružovací vozy značky Primor. Po mé pravé ruce je nejprodávanější typ Primor 3570. Jak říkám, je to nejprodávanější značka, vejdou se do něj dva kulaté balíky. Po mé levé ruce je větší typ, je to typ 5570, do kterého se vejdou dva hranaté balíky klasické.